Strana 3 před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček, který nám říká, číslo je tolika ciferné, kolik má číslic. Nula napsaná před číslem se do počtu cifer nezapočítává. Ona nám tady brečí, protože nemůže být první, takže půjdeme do třetího cvičení, přečteme si zadání. Ze všech číslic vytvořte požadovaná čísla. Každou číslici můžete v čísle použít pouze jednou a nula nesmí být na začátku. Tak jdeme na úlohu A. Největší šesticiferné číslo, které má v řádu tisíců číslici jedna. Šesticiferné Pozor, ještě si dám do kroužku největší. Takže největší šesticiferné číslo. No, aby bylo největší, tak musí mít největší počet šesticiferné 100 tisíců. Takže to bude na začátku devítka. Potom musím pokračovat. Musí mít největší počet deseti tisíců a devítka tam být nemůže, protože tam má být pouze jednou, pouze jednou tady zapsáno v zadání, takže osm a teďka pozor, teď jsem u řádu tisíců a tam má být jednička, tak, a teď jsem u stovek, a zase, aby bylo největší, tak musí mít největší počet stovek, takže devítka, osmička je vypotřebovaná, takže sedm, desítky zase největší počet, a jednotky zase největší počet. Takže takovéhle číslo podle tohoto zadání by mělo být 981 765. Tak, jedeme na B. Nejmenší, aha, pěticiferné číslo, které má v řádu jednotek číslici 9. Tak já chvíli asi vám dám prostor, takže vypněte si video nebo přerušte si a zkuste to číslo sami. Za chvíli vám ukážu, jak budu přemýšlet a budeme pokračovat dál. Tak jste na to přišli? Tak nejmen, nejmenší pěticiferné, takže to jsou desetitisíce. Takže v řádu deseti tisíců nejmenší, ale nula být na začátku nemůže, takže tam bude jednička, ale potom v řádu tisíců být může, takže kdyby tam byla jednička jedenáct tisíc, ale tady by bylo deset tisíc a to je menší a máme mít nejmenší. A když mají být jednotky, to ta devítka už to říkám v jednotkách, takže potom stovky nejmenší, desítky nejmenší a tady. Tak, takhle jsem uvažoval já a sestavil jsem číslo 10239. Tak, C, -čko. zase si chvíli přerušte video, zkuste to složit a já potom ukážu, jak u toho budu přemýšlet a potom se podíváme na řešení. Tak bez vás sami, tak si to přečteme ještě jednou. Největší a pozor, dvojciferné číslo, které má v řádu desítek číslici 5. Takže dvojciferné číslo to jsou desítky a jednotky, takže tam musím zrovna dát tu pětku a má být největší. Takže největší číslo, které mám k dispozici, nebo číslici devítku, největší číslici. 59. Tak, došli jste ke stejnému názoru? Podíváme se na řešení. Takže 981 765, 10 239, 59. Bezvadný. Takže víme, co je řád číslic, víme, kolika ciferná jsou jednotlivá čísla a dokážeme podle zadání taková čísla sestavovat.